Dobré ráno, omlouvám se za zpoždění. Já jsem Ondřej Profant, tady je se mnou Jirka Marek. Kromě toho, že jsme oba dva bývalí předsedové spolku Otevřená města, tak pracuji s Ivanem Bartošem na digitalizaci českého státu a Jirka pracuje na přípravě open source program Office. A dneska vám povíme něco o tom, jak se tyhle dvě aktivity propojí a co bude. My jsme včera a předevčírem měli takové klíčové setkání a konference, tak vám to shrneme. Já tady začnu asi s věcma, které všichni znáte. A to je asi, jak bychom si všichni představovali moderní veřejnou správu a náš stát. Takový, který je pro občana, takový, který je důvěřující i důvěryhodný. To je strašně důležitý. Jsme se včera třeba hodně bavili s kolegama ze Švédska, kteří říkali, že řeší hodně stejný problémy třeba v oblasti vendor lock-inu. Ale jejich výhodou je, že ten stát má nějakou důvěru občanů a prostě líp se jim některé věci prosazují. Samozřejmě moderní a daty řízený, motivující k inovacím. Já si myslím, že to ani není tak potřeba tady zdůrazňovat, že asi všichni se shodneme, že tohle jsou docela dobré věci, určitě každý z nás by třeba tam ještě něco přidal nebo tak, ale rozhodně jsou to věci, které nám tady chybí. Tak dál. Teď ty překážky, co to má. Já říkám, jedna z velkých je, že ty projekty jsou prostě nedotažený. Jo, ten projekt je dělaný tak, aby splnil nějakou hloupou smlouvu, ale ne tak, aby tam byla ta kvalitní user experience, aby tam bylo třeba jako úplně nově udělaný ten proces, že jo. To je velmi častá věc, že my kopírujeme ten papírový proces, veškerá potvrzení a tak, což je úplně, úplně zbytečné. A v poslední době se nám ještě objevilo to, že máme služby, máme i služby, které jsou docela jako úctihodné. Třeba na tom portálu občana dneska je spousta věcí, ale nikdo to nezná, protože v momentě, kdy se to spustilo, mělo to nějaký hype, tak tam nic nebylo. Jo? Nebo koukám portál otevřených dat a tam máme spoustu dat a spoustu dobrých věcí, ale zase jo? Jako jde o to, jak to dokážeme propagovat. Jestli třeba dokážeme spolupracovat se soukromým sektorem, protože samozřejmě ta služba, která má konzumenta, bude ta služba, která se přirozeně dlouhodobě bude rozvíjet, na kterou bude kladen důraz. Zatímco služba, o které nikdo neví, tak přirozeně bude hnít. Můj oblíbený je CRPCZ, Centrální registr živnostenských oprávnění. To je úplně neuvěřitelná služba. Pak samozřejmě neflexibilita, prostě nějaký opak agilu. My máme službu, 10 let víme, že je v ní něco špatně, k tomuhle mám nádhernou historku. Zrovna ve středu jsme řešili datové schránky a kolega se ptal, proč nejsou přeloženy do žádného jiného jazyka. A ministerstvo vnitra mu něco odpovědělo, a ten kolega mi pak chvíli si hrál s počítačem a pak mi ukázal. No, když se spouštěly datové schránky, to znamená před 15 lety, tak jsem v mezirezortním připomínkovém řízení psal, proč tam od začátku není zaneseno, že budou vícejazyčné. A připomínka byla vypořádána ministerstvem vnitra, do pár měsíců od spuštění tohle určitě napravíme. Jo, tak jenom jako pro představu. 15 let... a se na to vykašlali. A to zrovna teď, jo, v době ukrajinské uprchlické krize, ale i jako dalších menšin, že je tu třeba že jo, spousta Američanů a tak dále, je prostě úplně ostudný a úplně, úplně zbytečný. A to je přesně souvisí s tím, že je tam jenom nějaká jako molochoidní smlouva, s kterou se všichni bojí operovat, protože cokoliv z té smlouvy stojí hrozný prachy, místo toho, aby jsme si řekli, hele, teď to je jako easy, to se udělá.
A samozřejmě v neposlední řadě, nebo teď jsem to načal, je to ta vysoká cena. Ta vysoká cena není jenom o tom, že nezodpovědným rozhodnutím nám někdo sebere veřejné peníze. Ta nezodpovědná cena je i o tom, že ten třeba úředník, který o tom rozhoduje, se pak bojí o tom rozhodnout. On nechce podepsat dodatek ke smlouvě. On nechce provést subobjednávku, protože jsou to prostě strašné pálky. A on dobře ví, že jsou to moc velké pálky. A on třeba za to nemůže. To je dávno, dávno, když on nebyl na tom úřadě. Ale co s tím má dělat, když to tam má? On má v ruce jenom jednu smlouvu, má v zákoně povinnost, že ten systém on provozuje, řeší. Jo, jako to je vlastně docela nemyslitelná situace a opět to blokuje. Jo, kdyby to bylo v normálních cenách, tak je mnohem jednodušší říct, tady doděláme tohle. Jo, nebo prostě ta flexibilita je tam fakt nízká. Tak dál. Aha. Asi hlavní věci, co potřebujeme, jsou kvalitní vedení a vize. Jo? Vize tady byla nulová. Vize tady byla opravdu maximálně biznisová. Maximálně o tom, nebudeme používat tenhle biznis, tady máme nový kamarády a použijeme tenhle biznis. Ale žádná ta vnitřní vize, žádná vize, která by třeba říkala citizen centric a podobné moderní pojmy. Česká republika je mistr ve strategiích, zvláště těch tlustých, ale ještě v životě jsem je neviděl naplňovány. Respektive fakt děláme gigantické strategie, ale naplňujeme je. Zatímco prostě neumíme si říct, hele, jsou to ty základní body, pojďme se nima řídit. Ano, pojďme vytvořit nějaký akční kroky, kterýma k tomu docílíme, ale my máme fakt hrozně moc strategických dokumentů a nejsme schopni je naplňovat, nejsme schopni pušovat to do celé té veřejné správy. Jo, třeba když, já to znám i třeba z pražského magistrátu, kde jsme dokonce zjistili, že máme asi 600 strategických dokumentů, Institut plánování a rozvoje tohle našel, ale bylo to přesně, když jsme měli vizi o tom, že chceme město krátkých vzdáleností a bylo to zanesené ve spoustě těchto dokumentů, tak to ale jako nikdo nekomunikoval třeba s městskýma firmama, který se starají o ten veřejný prostor. Nikdo jim to nezadal, protože je nikdo neřídí. No. Rozpočtová stabilita, to je samozřejmě interní zase provozní problém, ale je to prostě problém, protože státní rozpočet je velká věc, je velmi pevně daná, má striktní pravidla a třeba celý ten centrální e-government je zahrabán někde v hlubinách ministerstva vnitra, který si z něj kdykoliv chce, bere peníze na cokoliv jiného, co potřebuje. Například my jsme teď řešili katastrofální stav základních registrů a zjistili jsme, že už 3x na to peníze dostali, jenom skončili někde u policajtů, po každý. Jo, a když to děláte takhle, tak to nemůže vykazovat výsledky. Flexibilita, tak to nám je asi všem jasný. Sdílení know-how. Tady to je strašně důležitý z několika věcí. Za prvé víme, že expertů není přehršel, i když samozřejmě my víme, že jich je mnohem víc, než nám někteří lidi s oblibou říkají. A prostě důležitý je motivovat. Ale když to ještě trochu upřesním, ono expertů na IT a tyhle věci, ale expertů s tou hybridní zkušeností s veřejnou správou, což znamená rozpočtování, veřejné zakázky, základní jako právní aspekty té veřejné správy a zároveň schopností třeba jako napsat tu, popsat ten informační systém aspoň v základu, být partnerem třeba i pro konzultanta, který to připravuje, ale že to nemůže nikdy fungovat tak, že vy řeknete, já chci systém na evidenci občanek. Vy musíte vědět, co chcete, co tam má být, jak to bude fungovat a musíte, a to prostě tady není. Takže sdílení know-how je určitě důležitá věc.
Konec konců víme to ze soukromého sektoru, víme to z jiných států, že tam, kde se to někam hejbe, je to o tom, že vznikla expertní pracoviště, který sdílí tohle know-how. Protože zase těch věcí není za stolik. Problém je, že my třeba si hrajeme na takovou divnou organizaci státu, že třeba nejmenší úřady v téhle zemi mají 11 lidí. A takovýhle úřad má mít GDPR zmocněnce, manažera kybernetické bezpečnosti, audit vnitřní. To jsou všechno věci, které jsou ze zákona. A ještě pár dalších věcí bychom dopočítali, jak můžou vykonat zaprvé tu svou věcnou činnost, kterou vůbec mají dělat. Nakonec tady je třeba tenhle konkrétní příklad úřadu pro dohled nad hospodařením politických stran. A kdybyste chtěli vědět, proč to vypadá tak, jak to vypadá. A takže prostě je logický, že takovýhle úřad si není schopný objednat vůbec žádný software. Ale zároveň ho potřebuje pro svůj provoz, jo. Takže co s tím? Pojďme být kreativní. My jsme dospěli k názoru, že současná situace je neudržitelná. Dospěli jsme k tomu, že potřebujeme nějaké těleso, které to bude řešit jinak. A zvolili jsme řešení, které je časté v zahraničí, digitální informační agenturu, což je teda instituce, která je centrálním správním úřadem České republiky, to znamená, není podřízena žádnému rezortu. Tohle je hodně jako vnitřní z té veřejné správy, ale rezortismus, ten jako souboje, soutěžení mezi těmi rezorty, jako ministerstvo financí versus ministerstvo vnitra a podobně, je hrozný mor, který úplně likviduje českou státní správu. A už rovnou tím vznikem adresem některé problémy. Vlastní rozpočtová kapitola. Najednou na jednom místě, uloženým zákonem, jako prostě striktně daný, uvidíme ty finance. Budeme se moc ptát, kde ty finance končí. Uvidíme, jak se pohybují meziročně a podobně. V současnosti tyhle ty data, co se týče těch centrálních informačních systémů, tak jsou prostě jenom v hlubinách ministerstva vnitra. Co jsou asi ty hlavní cíle, co se stanou, je teda převzetí těch centrálních sdílených informačních systémů, jako jsou základní registry, datové schránky, portál otevřených dat, checkpointy, no a spousta registr smluv a spousta dalších lahůdek a jejich provoz. Co je jedna z klíčových kompetencí, která to třeba odděluje od bývalého ministerstva informatiky, je už dneska na ministerstvu vnitra existuje odbor hlavního architekta, což je teda nějaká enterprise architektura státu. A jsou tam také různé strategie, jsou tam například otevřená data a my rozšiřujeme pravomoce. Doteď to byla z mého pohledu poněkud úzce zaměřená enterprise architektura, to znamená ty projekty, když šly ke schvalování, tak se na to enterprise architekti podívali a řekli, no, tady máte takhle blbě, nemáte nakreslené ty datovky a to propojení na ně, tady nemáte přihlašování přes NIA. Ano, pomohlo to, ale nedostatečně. Protože to, co nás trápí, je kontrola v celém životním cyklu toho projektu. Jak za prvé úplně záměr, jestli vůbec je takový systém potřeba, jestli nejde nahradit něčím jiným, tak v tom záměru se většinou určuje nějaká velikost. My na většinu věcí máme nějaký informační centrální systém. Máme třeba informační systém sdílené služby, což je jako estonský X-Roads, prostě výměna dat v rámci veřejné správy. A ty ministerstva, když navrhují své informační systémy, to ignorují z velké části. A ten odbor dneska prostě neměl sílu to vymáhat, respektive nešel na úroveň těch dat. Nešel na úroveň toho, aby když vznikne
v tomhle roce informační systém, aby řádně publikoval veškerá data, která má, aby se na ní následně šlo napojit bez součinnosti s tím původním systémem. Tohle je jako klíčová kompetence, přes kterou lze obecně řídit ty projekty. Obecně lze podchytit něco jako, hele, tady někdo vymýšlí e-shop na dálniční známky za 1,5 miliardy, to asi není OK a pojďme jim do toho kecat. Jo, protože opravdu, no, to byl ještě trošku jiný případ, tam ŘSD obešlo zákon, ale stejně by se jenom dozvědělo ty věci k enterprise architektuře toho e-shopu. A jako nikdo by tam nehodnotil tu přiměřenost. A v neposlední řadě taky nějaké možnosti eskalace, nějaká ta politická podpora je důležitá. Jo, protože celá digitalizace veřejné správy v České republice začínala na úrovni ředitelů odborů, což, kdo znáte veřejnou správu, není tak moc. Jo, protože v reálu náměstci ministra vyjednávají o rozpočtu a takovýchhlech věcech. To tam v praxi vůbec nebylo, takže se to ani neřešilo. Takže už ta organizace předurčovala, že o tom vůbec, jo, jako už tak se to vzdávalo pravomocí, nebyl vlastně nikdo, kdo by šel vyjednávat na ten jiný rezort a řekl, to jste se zbláznili s tímhle projektem, to je hrozný, máte to špatně, my vám pomůžeme to opravit, aby to nebyla ostuda. Což je normální přístup, že jo, který byste zvolili, když vám záleží na vaší organizaci. A poslední bod, co v té digitální informační agentuře je, jsou kompetenční centra. Takže opravdu centra, kde budeme schopni najmout odborníky, jejíž přímo zadání bude pomáhat jiným institucím napříč veřejnou správou. To znamená opravdu lidi, kteří budou mít v popisu práce. Já tu jsem proto, aby až ministerstvo dopravy bude vymýšlet nějaký systém, tak jsem tam šel, využil své zkušenosti, pomohl jim. Ale byl tam opravdu s nima, ne jako jim poslal dopis, děláte to špatně, děláte to dobře, doplňte si tohle. Ale sednout si s nima prostě k tomu whiteboardu, kreslit si to, pracovat na tom, komunikovat, znát ty lidi. Jo, to je další věc. Samozřejmě spousta těch lidí se chová velmi juniorně, není schopná prostě říct, jasně, s tímhle by nám mohli pomoct někde jinde. Jo, tohle bychom třeba mohli probrat s Nukibem, nebo prostě něco takového, normální přístup, mám nějaké instituce, specializuju se na nějaké věci, tak je oslovím, tak s nima komunikuju. To tu vůbec není, jo, v současné době. Co jsem ještě neřekl, tak samozřejmě to souvisí s tím, že máme vicepremiéra pro digitalizaci, který to zastřešuje politicky, který je ochotný vzít výsledky veškeré téhle práce, donést je na vládu a říct, tohle se musí změnit, tohle takhle nebude. Což tu fakt jako vůbec nebylo, že by třeba ministři... Jo, jako ten e-shop na dálniční známky je prostě přesná ukázka. Kdyby si toho někdo ve veřejné správě včas všiml a donesl to na vládu, takže žádný ministr by vědomě pro tohle předtím nehlasoval. Protože prostě by takovou ostudu nechtěl. Jo, ale ono to prošlo takovou tou úřednickou rutinou a v ten moment už to bylo prostě zasmluvněné a všechno, už to byl jenom vlastně jeden velký problém. Více si můžete přečíst u mě na blogu k digitální informační agentuře. Tam je ještě jeden slide. Jo, tady jsou ještě ty data. Rozpočet navyšujeme o 260 milionů proti vlastně současným výdajům ministerstva vnitra. Počet zaměstnanců je 315, z toho 188 je stávajících, který se převádí z ministerstva vnitra. Ten projekt té transformace připravovalo přímo, bylo aktivně zapojeno 80 lidí, 3 rezorty, 2 státní podniky a teď je to už v druhém čtení ve poslanecké sněmovně, prošlo to vládou a mělo by to vzniknout teda 1.1. příští rok a reální převedení lidí, kompetencí a tak je 1.4. tam musí být nějaký buffer časový na
na zařízení jako organizačních věcí. Ještě jsem vlastně nemluvil o jednom posledním principu, a to je vlastně ta single responsibility. My jsme se hodně inspirovali v tomhle ohledu NUKIBem, Národním úřadem pro kybernetickou informační bezpečnost, kde je vidět, neříkám, že je to vždycky dokonalý, ale je vidět, že ten úřad sám sebe vnímá jako někoho, kdo má řešit kybernetickou bezpečnost. Ne někoho, kdo má řešit vnitřní papírovou válku a tak. Když se bavíte s ředitelem NUKIBu, třeba z pozice poslance, tam je poslanecká komise pro dohled nad tím úřadem, kde jsem seděl a znám to, tak prostě to nebylo jako, to se stalo, s tím my nemůžeme nic dělat. Ne, tam bylo prostě jasné uvědomění, to se nemělo stát. Nemělo se nám stát, že ransomware vypne naší nemocnici. Jo? A to prostě třeba u ministerstva vnitra v téhle oblasti nikdy nebylo. Vždycky to byla prostě výmluva. No tak my jsme hodnotili enterprise architekturu a věděli jsme, že ta cena není jako úplně dobrá, ale tak jako to není naše starost, že jo? Jo? A když to funguje takhle, tím druhým způsobem, tak se fakt nikam nemůžete pohnout. Takže prostě tahle agentura, těch 315 lidí, ví, že jich, nebo bude vědět, že jejich odpovědnost je kvalitní, moderní e-government, podle těch prvních slajdů, v České republice. A je jedno, jestli ten projekt se spouští na ministerstvu financí, ministerstvu sociálních věcí, na malém úřadu, v krajním případě i třeba nějakým způsobem na samosprávě, prostě je důležitý, aby to fungovalo, aby jsme se o to starali, aby to bylo propojené. A to je přesně ta vize, s kterou to příští rok budeme startovat, budou tak zadání, budeme podle toho vybírat ředitele a tak dále. Takže tohle je způsob za nás, jak adresovat ty problémy a jak to posunout v tom státě dál. Já chápu, že spousta těch věcí jako vnitřně byrokratických, ale ono opravdu bez toho to nejde, protože bez toho některé ty části papírové války anebo prostě tu jinou firemní kulturu nevybudujete. To je samozřejmě další věc, aby jsme mohli budovat firemní kulturu, která není odvozená od policie. To jako jaksi úplně nefunguje. Takže tohle jsou plány vlastně, nebo tohle je to, co jsme dělali tento rok. A příští rok to teda začne být exekuováno a doufám, že už příští rok uvidíme nějaké výsledky. A teď vám Jirka poví o tom, jak do toho zapojíme open source a promoutneme ho ještě mnohem víc. A já mu musím ale předat spoustu mikrofonu. Jo, tak momentík, technická pauza. Tak. To stihne. Dívejte, včera v Brně se udala mezinárodní konference, která se jmenovala Open Source Driving the European Digital Decade. De facto se nám podařilo pravou ruku eurokomisaře Veroniku Gaffi z DG Informatics, což znamená to jedno z generálních ředitelství právě Evropské komise, dostat do Brna, aby prostě tady povídala o tom taky, jak oni vnímají tu informatiku a jak vnímají důležitost toho open sourceu. No a prakticky je taková jako idea, když jsme si spojili tady s Lucí vlastně z otevřených měst a vlastně navazujeme na to, co 2016 vlastně Ondra tady pomáhal zakládat, tak de facto já a Lucie tady, co budeme mluvit za chvíli, tak jsme vlastně ve vedení otevřených měst. No a my jsme si uvědomili, že aby se open source dostal vlastně víc do toho běžného chodu digitalizace státu, tak potřebujeme být mnohem víc vidět. Jo? Předpokládám, že řada z vás třeba o otevřených městech tady slyšela, nicméně obecně to není taková jako znalost, že by o tom věděli každý úředníci a tak dále. My jsme si uvědomili, že nějakým způsobem jednak to nemůžeme udělat jenom jako my, protože jsme přece jen pořád malá neziskovka, ale je důležité najít prostě přirozené partnery.
No a takže tady v tomhle v celém jsme začali vymýšlet, jak se taky podívat jakoby do zahraničí. Jo. A zjistili jsme, Evropská komise v roce 2021 vydala takovou zprávu, že by se měli v členských zemích asi vytvořit nějakých 20 jako OSPO, takzvaných Open Source Program Office, na pomoc vlastně veřejné správě, akademickému sektoru, prostě tady s tou digitalizací na bázi otevřenosti. No. Tak jsme se to chytli, protože jsme si řekli, hej Brno, byly tam založeny otevřená města, je tady OpenAlt, jo? Máme tady největší vývojovou pobočku Red Hatu vlastně na světě a tak dál, takže máme tady jak talent, tak tady máme nějakou historii, tak tady máme silnou komunitu, což jste i vy právě, aby... Dopravu. Prosím? Dobrou dopravu. A takže jsme to dali nějakým způsobem jedna k druhé. A začali jsme připravovat, že bychom vlastně prohlásili jsme otevřená města za takové jako lokální OSPO, abychom dokázali komunikovat vlastně s těmi zahraničními partnery. No a postupně jsme začali si říkat, co uděláme. S ministerstvem vnitra jsme uzavřeli memorandum o spolupráci a začali jsme se podílet, tady je i Kuba vlastně z Nukibu, kdy jsme se podíleli vlastně na startování národního portálu open source, jako prostě normálně GitLab a repozitář, kam se budou nahrávat prostě různé open source programy z veřejné správy. A to je jako jedna věc. A druhá věc je, začali jsme se právě bavit s těmi evropskými partnery, protože jsme si říkali, OK, oni pravděpodobně řeší něco podobného. Jo? Třeba Paříž má velice dobře zavedený systém prostě open source pro celou svoji jako, správu. No a uvědomili jsme si na tom i z pohledu jako otevřených měst, i když my máme jako 20 členů a máme tady 6 000 obcí, jo, což jako je nepoměr samozřejmě, tak třeba ta Paříž jakoby má taky problém jako spolupracovat, třeba teď teprve začínají spolupracovat s Marseille, jo, a je to obrovská Paříž, mají na to spoustu lidí a všechno. A nám se podařilo vlastně v malé neziskovce, když to tak říct, tak mít jako 20 členů napříč Českou republikou. Takže oni nás vlastně pochválili a docela se divili, že to vůbec jako funguje nějakým způsobem a že se to posunuje jako dál. No. A co se teda stalo vlastně včera, tak my jsme udělali konferenci, na které jsme de facto, jak se říká, jako v rámci českého předsednictví, dokonce jsme měli jako záštitu, abychom jako nastartovali tady tu diskuzi o vytvoření českého národního OSPA. Přirozený partner je ministerstvo vnitra, přirozený partner je DIA, přirozený partner je potom ministerstvo pro místní rozvoj a samozřejmě potom třeba svaz měst a obcí a tak dále. Jo. Prostě ti lidé, co řeší prostě digitalizaci veřejné správy. No, odpoledne tady sedí ještě Jacob, budeme mít přednášku v 11 hodin o tom, co to vlastně to OSPO je. To bude teda přednáška v angličtině. A vlastně ta konference měla dvě části. Dopoledne jsme se bavili o různých jako politikách Evropské komise, kam to směřuje tady ta věc. A odpoledne právě experti, jak zahraniční, tak i lokální, se prostě sešli a diskutovali jsme, na co nemáme zapomenout, když budeme tady to OSPO jako vytvářet. A abyste si to mohli představit, tak to není o tom, že bychom vytvořili nějakou novou agenturu nebo něco. My vlastně na federovaném způsobu, ty, co to zajímá, prostě, tak uděláme nějaké memorandum o spolupráci vlastně a to se budeme jmenovat jako OSPO, jo? Prostě spolupráce těch klíčových aktérů, jak jsem říkal, ministerstvo vnitra, DIA, ministerstvo pro místní rozvoj, Česko Digital, tady máme Anešku jako dobrovolníka a tak dále, Red Hat a spol. Takže my vydáme, a ten konkrétní výstup bude, že na stránky dáme takzvanou jako brněnskou open source deklaraci, když to tak řeknu, která bude popisovat tady ty akční kroky v rámci založení tady toho open source program office, které by mělo pomáhat té veřejné správě. A kdo bude se s tím souznit, tak prostě si tam jako klikne a jakože podepíše, jako že s tím souhlasí a my postupně budeme oslovovat ty partnery a budeme se snažit s vámi dále spolupracovat. Tak, já si myslím, že jsem asi řekl všechno a více se dozvíte, jak se říká, on the move. A kdyby se někdo chtěl ještě zeptat, a doufám, že jsem to vysvětlil dobře, protože my jsme měli včera party a určitě slyšíte z mého hlasu, že nejsou úplně nejčerstvější. Takže já děkuju moc a myslím si, že teď máme asi ty 4 minuty na ty dotazy. Ano. Národnímu portálu open source a už tam něco je? Jo, už tam něco je. Aha, jo, aha, pardon, otázka je, jestli v národním portálu otevřeného kódu už něco je, ano. A ještě přibude. A ještě přibude, ano, přesně tak. Ten reálný problém, který to asi adresovalo, je spíš, že zatím ty projekty, které tam jsou, nejsou úplně dotáhnutý do té znovu použitelné podoby, což je něco, co na západě už i v té veřejné správě
zvládají víc řešit. A my jsme se o tom třeba bavili s našima protějškama z dalších zemí. Jakoby, ono to není jednoduché, ono si pak musíte jako, že jo, mít ty prostředky, ty zdroje na to, abyste to udržovali, abyste třeba udělali dokumentaci v angličtině a podobné věci. A to samozřejmě tohle je v Čechách plenka, ale první krok je samozřejmě otevřít to, vyhrát právní bitvu a tak dále. Jo. A já ještě doplním, že tady právě s Nukivem, jak sedí tady jako Ponderka, tak pomáhala se udělat i metodika, aby ty open source vlastně projekty, co tam budou, tak byly i kyberbezpečnosti správně. Takže to už třeba je a už je to tam nějakým způsobem nahraný, takže si to můžete přečíst. Ano? Jo, jestli se stíhá datum DI. No samozřejmě, že se to stíhá. Když ve veřejné správě něco nechallengeujete, tak to nebude. Co si pamatuju, tak dva poslední úřady, co se zřizovaly, NSA i NUKIP, byly stejně na kvap. A bohužel prostě i takhle nám ta příprava, mezirezort a podobné věci zabrali prostě vlastně rok k tomu spuštění. Já jsem se bavil s kolegama z Dánska, tam říkali, OK, měli jsme volby, zřizovali jsme nový ministerstvo, no tak za 3 týdny to bylo. To je trošku něco jiného, ale jako prostě my jsme nechtěli obejít legislativní proces, my jsme to nechtěli tlačit úplně na sílu. My jsme chtěli vést s partnery dialog, bohužel někteří partneři se ukázali ne úplně vhodní k dialogu, ale samozřejmě jsou to challengeující termíny, ale v reálu se stihnou. Jo, já to ještě doplním, ono to zas tak není, je to vlastně jedna podřízená instituce ministerstva vnitra, dva odbory ministerstva vnitra, nějaký plovoucí ještě oddělení, ale jakoby prostě jsou to existující složky, které se spojí a ty národní podniky, ty nezmizí, jenom NAKIT bude převeden pod DIU, což je jedno slovo ve zřizovačce nebo v usnesení vlády, který řekne, ten podnik je spravován jinou organizací. Takže jo, a ten podnik jako podnik zůstane, jeho smlouvy mu zůstanou, zaměstnanci budou dál dělat na svých projektech, akorát postupem času začnou dostat jiný zadání. Takže ono to vypadá, že je to v tomhle ohledu složitější, ale zase o tolik složitější to není. Stejně tak třeba plánujeme z praktického hlediska současné prostory, to znamená prostě ministerstvo vnitra předá prostory, kde vlastně ty lidi dneska sedějí. A jo, takže jako v uvozovkách to bude výměna kartiček, loginů a takovýchhle věcí, ale nikoliv nějaký třesk a operace Kulovej blesk. Všechny ty centrální sdílené. Takže vlastně de facto to vyplývá, že by někde měli provozovat. A pojem státní cloud, jo. Ano. Vlastně ano. Ano. Takže provoz těch centrálních sdílených systémů, které vlastně víceméně dneska má většinou ministerstvo vnitra, ideálně do budoucna převzetí všech základních registrů, to je, jo, prostě to, co je sdílený, to, co ovlivňuje ten e-government, to tam musí být, aby jsme mohli ovlivnit tu kvalitu toho e-governmentu. Protože třeba spousta rezortů si dneska stěžuje, my bychom se připojili, ale vy to máte tak nekvalitní, vy to máte špatně zdokumentovaný, máte tak pomalý, že nechceme. Jo, to je třeba notorický problém s základníma registrama. Takže to je tahle věc. Co se týče toho uspořádání, tak v první fázi to bude jenom převzetí těch vztahů, jak jsou teď. Když to provozuje NAKIT, bude to dál provozovat NAKIT. Když je to outsourcováno, převede se smlouva. Jo, to znamená, datové schránky furt budou u České pošty, která to dál přeprodává, protože jo, jako prostě to je vlastně jenom papírová věc zpočátku, ale samozřejmě, až se to bude znova soutěžit, až se bude rozhodovat, jak se to bude dělat jinak, tak o tom už bude rozhodovat ta agentura a může o tom rozhodnout podle svého uvážení, podle své kultury, podle své strategie a nikoliv, že tam třeba bude tlak ministerstva vnitra, hej, my máme Českou poštu a potřebujeme ji dotovat, tak ji dáme datové schránky. Jo, což je prostě ta realita, takže státní podniky, ty systém, ještě na něco jsem neodpověděl. Super.
Tak díky moc. A ještě Lenka, poslední dotaz. Jo, jestli máme pořešené ty majetkové věci, převodu a tak dále, jenom zopakuju otázku. Ano, ten tým to řeší ve spolupráci samozřejmě s lidma z ministerstva vnitra, takže se jako inventarizuje ten majetek, který se bude převádět, řeší se, co jde převést, co nejde převést, řeší se práce s utajovanými informacemi, aby, jo, samozřejmě tam musí vzniknout prostě ty specializované místnosti, musí se předat ty utajované informace, které tam třeba jsou a podobné věci, což je samozřejmě nějaký hodně formální, vlastně hodně náročný proces, podle mě zbytečně náročný, a to všechno se řeší právě v rámci toho projektu, kde jsou samozřejmě zapojení primárně ty příslušní ředitelé z vnitra, pak jsou tam prostě lidi z účetnictví, z personalistiky a podobně, kteří to řeší. Já teda tyhle provozní části nevím, ale moji kolegové to velmi intenzivně řeší a vím, jaké plachty k tomu mají, soupisu majetku, rozpočtových soupisů a třeba rozúčtování cen vlastně zaměstnanců, nákladů na zaměstnance, v smyslu, kolik sežere personalistů, kolik sežere účetních zaměstnanec a tak, to se tam všechno samozřejmě musí řádně rozúčtovat. Super. Tak, tímto končíme tedy jak diskuzi, tak tuto první přednášku. Máme 10.05, dáme krátkou přestávku do 10.10 a začneme v 10.10, tady se nastavíme s Lucií a budeme přednášet o otevřených městech. Takže díky moc a teď prosím 5 minut přednáška do 10.10. Děkujeme. Teda, pauza.